Zkontroluj halu, potom zajít na letiště. Iberia let 764, vyzvedneš pana Rolfa. Jasný? Běž. A je to. Tobě věřím. Jde o to, jestli důvěřuješ Jim. Jo. Prima. A Shelly, projednou mi prokaž tu laskavost a nedoubej si nechty. Pan Fredden? Pan Jones? Raďte. Máte pro mě dáreček? Mám. Můžu se podívat? Ten kufřík má v sobě bombu. Špatný klíč. A všichni se sejdem v pekle na kafičku. Jen se přesvědčím, že pan Rolf nestrácí čas. A ztrácí ho? Ne. Prvotřídní zboží. Nebude je ministerstvo postrádat? To není naše starost. Máte pravdu. Ale pan Rolf ano. Do ložnice, položte kufřík na postel. Prosím. Podívejte. Já to zprostředkoval. Rolf zná mě, vás nezná. Mně tady jde o krk. Takže, zatímco budeme čekat, zůstane kufřík na posteli, pěkně na očích a v bezpečí, ano? Aha. Vy mi nevěříte. Dobře, dobře. Víte co? Proč si tu místnost neprohlédnete sami? Dveře tu žádné nejsou. Okno nejde ani ven, ani dovnitř. Je to váš mejder. Jako doma, pánové. Bude to chvíli trvat. A co sníte? Vypijete? Jde z vašeho podílu. Z 20 milionů babek? Hele. Jste skvělí, pánové. Hej! Kam jdete? Na záchod. Víte, mám dyspepsii. No, dali mi Tagamet, Keopaktejt, někdo tomu taky říká Montezumova pomsta. Jiní žaludeční neuroz. Ať je to, co je to, musím mít, ano? Jen si ulevte. Hned jsem zpátky. Jsou v pořádku? No, pro ministerstvo financí moc ne, ale teď snad ano. Buď opatrný. Jo, je to jenom zábava. Někdo něco k jídlu? Thank you.
Střelila jsem jejich chlapa a dostala jsem to do prsa. Asi dostávám šok. Pane Jonesi, postřelili vašeho partnera. Volám posily, pokračujte plán. Dejte mi pána a paní Smithovi. Asi nás potřebují. Pán a paní Smithovi. Jsem pan Smith, ale není to mé pravé jméno. Jsem paní Smithová, také to není mé pravé jméno. Jak vidíte, jsme špioni. Ta záležitost s našimi jmény je trochu matoucí. Všichni si myslí, že jsme manželé. Nevadí, když si to nemyslíš ty. Epizoda o neproveditelném úkolu. Takže v 10 hodin se uskuteční schůzka mezi kupujícím panem Rolfem a prodávajícím Jánem Feltnem. Jde o každou minutu, v sázce jsou životy. Zafixujte si proto tento půdorys do paměti. Takže vnikneme dovnitř, vyměníme kufřík a vypadneme. V zásadě ano. V zásadě. Musíte taky vyprosit paní Jonesovou. Paní Jonesovou. Pomozte mi. Její přibližná poloha je, pokud víme, blíž k penthouse než k úklidovně. Plazila se zpátky. Zpátky? Paní Jonesová zjistila, že nemůže dokončit svou část poslání a tak se rozhodla vrátit kufřík partnerovi, aby nezůstal na holičkách. A co je v tom kufříku, který má pan Jones? Noviny. Chicago Sun-Times. Nejspíš nějaká starší čísla. Takže pokud ho včas nevyměníme... Pane Rolf najde místo tiskových desek inzeráty. Přečteme si brzy úmrtní list pana Jonese. A ještě dvě věci. Za prvé, abychom se vyvarovali zmatku. Nebude žádná komunikace mezi agenty. Veškerá komunikace půjde přeze mě tady ve Factory. A za druhé, pane? Za druhé? Je tu Eugene. Muž, který postřelil paní Jonesovou. Vy ho musíte uklidit. Kde je tělo? Přesně tady, v úklidovně. Patrně někde mezi čistými prostěradly a bílými ručníky. To by nás mohlo prozradit. Promiňte. Ano, naše dodávka na vás čeká, vezme vás do hotelu. Převleknete se cestou. Jak tam pronikneme? Hotelová služba. Zdá se, že pan Jones objednal něco k jídlu. Vyznáš se v servírování? O tom nepochybuj. Ča-ča-ča. Raz, dva, ča-ča-ča. Raz, dva, ča-ča-ča. Raz, dva, ča-ča-ča. A kde stát? Raz, dva. Hej, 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 hej. Kam jedete? K panu Jonesovi apartmá penthouse. Nikdo jiný tady není. A pro vás je určitě toto. Pardon, myslela jsem tuňáka. Tuňáka? Tady je to. Žebrácké brambory, ne pomfrety, že? A děkuju, budou se? Ano, prosím. Tady je. A díky. Dovolíte? Jo? Pardon, teda já musím jít s váma. Jo, prima. Zapomněla jsem džbán svůj. Nechte to na mě. Já jdu pro něj. Díky. Pro tebe se vrátím později. Cítím to. Živí mají přednost.
Pánové? Pane, objednal jste si to? Ovšem jistě. Potřebovala bych tu váš podpis. Zdrže 10 minut. Díky, pane. Ne, díky vám. Hej, počkejte moment. Co ten tvůj přítel? Eugene. No jo. Eugene? Hej, Gino. Shelley? To znělo jako vejtah. Musel odjet na letiště. No, jestli chcete, můžu... Ne, nic se neděje, zlatíčko. Prostě na to zapomeň. Děkuji. Jo, slyšela jste. Prostě zapomeňte. Nejste paní Jonesová? My se ještě neznáme. Jo, jmenuji se Smith. Ten kufřík. Já vím, ale nejdřív se podíváme na vás. Můj partner, pan Jones, musí... Na tom se pracuje, nemějte starost. Pěkně po pořadě. Tak, teď něco na povzbuzení. Tak, morfin. Jen taková malá včelička. Tak, a teď kam jste to dostala? Hrudník, poblíž levého ramene. Krvácíte? Asi jsem ztratila spoustu krve. Buď to, nebo mám něco s močovým měchýřem. Ztratila jste vědomí? Myslím, že dvakrát. Zůstaňte, jak jste. Podíváme se, jestli bychom nemohli jet tím, ale... Tak, pozor. Radši bych vás vezl, než táhle. Pomalu, pomalu. Tak. Prima. Ano. Tak dobře. Ten let z Iberii, kterým letí náš přítel Rolf, má nějaké technické problémy. V Lisabonu přesedl na Air France 506. Přílet ve stejnou dobu, stejný terminál. Zavolej Eugena na mobil do auta a dej mu ty změny. Pána, paní Smithovi, poslouchejte. Shelley právě v tomto okamžiku volá Eugena. Eugene má u sebe mobil. Hned jsem zpátky. Zaci os. No tak. Vyzvání to. Nebere to? Shelley, zavěs a zavolej znova. Máte od toho klíč? Ne, proč? Zvonil tam telefon. Telefon? Jaký telefon? Čekáte hovor? Proč by tam měl zvonit telefon? Spletli si čísla. Vidíte, už to přestalo. Nebere to. Něco tu nehraje. Kde je ten Louis? Helejte, já mám další předvolání dozadu. Hele, jestli chcete použít moji kartu, no, tak... Hele! Co se to tam děje? Co je tam vevnitř? Ručníky, rožní prádlo. Slyšel jsem tam zvonit telefon. To bude nějaký host, asi chce ručník. Otevři to. Nemůžu, to je uklidovna. Oho, no v tom případě to otevřete vy. Jo, tak... No. No, to bolí, jo. No.
No, tak. Hele, jestli se chcete dostat dovnitř, můžu skočit dolů do recepce pro klíč. Jo? Proč jsi tak ochotná, holčičko? Myslela jsem si, abyste si nevyhodil plotinku. O co vám jde? Můj kluk si jednou takhle vyhodil záda. Šeli, takhle se s dámou nejedná. Udělejte nám tu laskavost, běžte dolů a sežiňte klíč. Ale nikomu o tom neříkejte, ano? Dobře. Nechceš píchnout, kámo? Jones? Smith. Díky. Jsme jeden tým, ne? Jo, jasně, ale radši uděláme tohle. Oni se vrátí. Jo. Raz, dva, tři. Ty toho nenecháš. Neříkal jsem ti, aby sis nedoubal nechty. Promiň. Omlouvám se, že se starám o osobní hygienu. Děubat si nechty před lidma je prostě neslušný. Kde jsi vyrost, ve stodole? Brooklynu nejsou stodoly. Jak je na tom naše raněna? Máme to pod kontrolou. Nepochybně. Mám se skvěle, nevěříte? Fakt, právě se o mě perou dva chlapy. Radši končím. Poslouchej, musím zpátky. Chápeš to? Jinak mě zabijou. I když se vrátíš, tak tě možná zabijou. To je riziko povolání. Mám tentokrát špatný pocit. To bude asi ta kulka v prsu. Mám taky sevřený žaludek. Věř mi, už není čas. Mám strach. Musíme dokončit akci. Ale mohli bychom teď všichni zmizet. Jsou zablokované. A nemáte špatný klíč? Možná. Co kdybych do toho kopnul? Jak vidíte, pane, jsou tu hlavně... Kde je ten telefon? Telefon? Ano, ten člověk říkal, že tu slyší telefon. No tohle není moje oddělení, musí tu někde být. Co je tohle? Co? Tohle! Telefon. To je on. Tak jdeme. Vzduch je už čistý. Zvláštní zásilka. Pozor, křehké. Je
Jaké vám paní Jonesová? Na umření, ale náladu mám bezva. Za chvilku vás dají dokupy. No, musíte spěchat, jestli Rolf přistihne pana Jonesa s tím falešným kufříkem. Ne, nepřistihne, nebojte se. Máš ji? Máš kufřík, ano? Kufřík? Ano. Musím zpátky. Vy jeďte. Sejdeme se v autě. Jak se o to dostaneme? Já bych jela výtahem. Můžu si vzít váš talíř? Ovšem, jistě. Dovolte. To má být vyzvání k tanci? Oh, já jenom tak trochu trénuji na svatbu mého synovce. A víte co? Až se příště uvidíme, tak si možná zkusíme foxtrot. Oh. Čau. Foxtrot. Už je to za váma, paní Jonesová. Ale co kdybychom se trochu napili na uvolnění? Přestaň laskavě. Co to má být, Sylvester? Snažím se tu udělat obchod. Zkus ještě znova, Eugene. Prosím. Tady špatný signál, co je? Náš pan Rolf přesednul z Iberie na Air France 506. Stejný čas, jiný východ, slyšel jsi? Jasně. Pan Pick, volal jste? Ano. Pan Rolf přesedl na Air France. To víme, máme to pod kontrolou. Eugene ho má vyzvednout. Teď je přesně 9:32. Přineste nám ten kufřík. Něco se děje, nevím přesně co, ale něco není v pořádku. Já tomu chlapovi nevěřím. Já nevěřím nikomu. Hele, toho Rolfa jsem si prověřil. Je to velký hráč, nelítostný, neskrotný temperament, hraje o život. Takže tady nechci mít žádný kiksy, rozumíš? Jo. A co tenhle chlap s tím průjmem? Jones? U něj si nejsem taky jistý. Paní Jonesová? V nemocnici na chirurgii. Dobře, ztratila moc krve. Jo. Je to dost napnutý, že? To teda jo. Kolegové v ohrožení, těla v klimatizaci, výměna tiskových desek. Jako špionážní trha.
Pan a paní Jonesovi. Slyšela jsem, co si povídají v té rouři. Já taky. Od srdce žádná přetvářka. Žádná frajeřina, že jeden druhého nepotřebuje. Jo, tým. Jo, opravdu vy. Oni porušili pravidla. Tady pravidla Factory. Ano, to jsem se všimla. Myslím, že je to tím, že o sebe stojí. To se stává, když má člověk dlouho nějakého partnera. Podívej. Já vím, myslím, že bychom taky mohli porušit. Promiň. Jsme na místě. A tady jsou moji drahouškové. Lidi, dávejte pozor. Máme moc málo času. Každý ví, co má dělat. Tady je kufřík s těmi deskami. Chci pořádek a chci tu klid. Jdeme na to. Dobře, kde je klíč? Kde je klíč? Týmová práce. Není to úžasné, co? Za prvé musí najít bombu a spouštěcí mechanismus. Za druhé analyzují spouštěcí mechanismus. Za třetí je třeba odstranit pružinky, které tvoří zámek. Když potom otevřou kufřík, bomba neexploduje. A za čtvrté musí najít nějakého blázna, který má odvahu to otevřít. Nezbývá, než potáhnout tiskové desky. Vyvinuli jsme speciální roztok, po kterém brotisky během měsíce zežloutnou. Takže jakmile se nějaký stát bude snažit padělat americké bankovky, dostane se před mezinárodní soud. Promiň, Eugene. Tudy se jede do hotelu Drake, ano? Koukněte, já to beru Kennedyho rychle drahou na Stevenson. A pak se napojím na Lakeshore Shore Okruh a potom... To je ta další cesta, Eugene. Ve státě Illinois se docela orientuju. Včetně jeho mnohých hřbitovů. O pane Rolfe, přísám Bůh. Takže vy spěcháte, a? Mě tady vemte nikdo nic neřekl. Kennedyho na Ohio Street, na východ, k jezeru. Bude to rychlejší. A malebnější. Děti, máte 20 minut na to, abyste se vrátili, vyměnili tenhle kufřík za falešný a je to v suchu. A zprávy od pana Biga? Rolf je netrpělivý. Berou to zkratkou. Radši pojedeme. Díky. Helejte mě, je to líto, ale můžu já za to, že je červená? Pane Jonesi, pan Smith by měl dorazit do ložnice během 2 minut. Raz, dva, tři, čtyři. To by nikdo neřekl, že se zločin nevyplácí. Mohl bys toho nechat. Co to děláš? Nic. Díváš se mi do karet. Mě vynechte. Břicho mě zase začíná trápit. Tak podívej, co jsi udělal. Co? Je všechno, jak má být? V tomto nemocném světě bych řekl, že ano. Hej, Jonesy, hrajete nebo ne? Já jsem ještě neskončil. Pokr, nechávám Jana vyhrávat. Jo. O to se nestarejte. Ale vážně. Chtěl jsem dát kufřík na postel. A vy mi teď říkáte, že jsem ho mohl pověsit třeba ke stropu. Proč? Ten kufřík s deskama? Zámek je krytý C4. Kdokoliv se ho pokusí otevřít, bude z něj... krvavá tlačenka. Ale ne, vážně. Jo, vážně, jo.
Ale co kdyby se přeci jen někomu podařilo ten váš strojek obejít, co? Na to jsme mysleli. Jak pak? Nechal jsem tam instalovat alarm. Vypadá jako mikročip, ale zvuk to má jako siréna. Kdyby se někdo pokusil tu bombu obejít, tak nám to alarm dá vědět 20 minut poté, co kufřík zavřeli. Proč jste to dělali? Copak to není jasné, pane Jonesi? My vám nevěříme. Pane Smithy. Pane Smithy. Ano. Ten kufřík má záložní systém 20 minut poté, co se otevře a zavře, spustí alarm. O, to ne. O, ano. Musíš zpátky otevřít ten zatracený krám a vyřadit alarm. Kolik mám času? 10 minut, možná. Jdu tam. Máš cigár? Bohužel ne. Promiň. Sakra. Dal bych si cigáro. S kým to mluvíš? S obyvatelem ventilace. Tak řekni tomu obyvateli, že nemáš čas a hni sebou. Alarm v tom kuříku se zapne za 9 minut. Já vím, kdy se sepne ten alarm. Uvidíme, jak rychle sebou hneš, když budeš tancovat. Dostal. Ta mrcha mě dostal. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři. Pane Smithy? Co se tam děje? Co je tam? Potřebuješ pomoc? Opakuju, potřebuješ pomoc? Nějaké nářadí, kterým ten kufřík otevřu. Už jdu. Je to moc brzo. Kdo pak to je? Prosím? Ona říká, že má převlít z postele. To nebude nutné, nebudeme tu spát. Nebo možná, víte co? Trochu to tu můžete poklidit, pojďte dál. Cikler. Máme tu nějaké špinavé nádobí. A buďte tak hodná, podívejte se na záchod. Ano, je to nutný? Nevím, proč by to mělo vypadat jako v chlívě, až Rolf dorazí. Kam pak s tím jdete, no? No sem. Nenechám to tam, když bude ona tam vevnitř. Ano, ale myslím, že jsme se dohodli, že ten kufřík zůstane na posteli, než přijede Rolf. Klídek, pane Jonesi. Nebude na škodu, když budeme mít kufřík na očích. Pan Rolf tu bude co nevidět. Španělská pokojská? Já doufal, že francouzská. Bohužel jsi vzala volno, možná příště. Beru tě za slovo. Máš nástroje? Alarm se spustí za 5 minut. Spousta času. Jestli ovšem nemá taky ta bomba záložní systém. Prima. Prima. Bezva. Bueno.
na záchod. Pokropit porcelán. To vás snad nemusí zajímat. Uklízí tam ta ženská. Zkusím nenacákat. Ay, lo siento. Estoy todavía en lepiento. Později, pane. To nepůjde, Chiquito, jestli ovšem po mně nechcete uklízet. A já na toaletu dělat aqua, vivamos, no tak. Sí, lo espero ahí. Chci znovu zavolat Eugenea. Chci vědět, za jak dlouho tu s Rolfem bude. Vyzvánit. Tady. Pro mě to asi nebude. To budeš těžko vysvětlovat. Alarm spustí za necelé dvě minuty. Dělej, musíš to zvednout. Jo? Eugene! Proč to nezvedáš? Měl jsem práci s řízením, pane. No a jak jste daleko? Kousek, pár bloků od vás, jedeme Michiganskou, dost blízko. Dobře. Dobře. Tak mi dej Rolfa. Necelou minutu. Rolfa? Malý moment, pane. 45 vteřin. Přesměrujeme to do faktory a oni to spojí do auta. Hned vám přidám Rolfa. Ano. Ovšem. Můžete si to vzít, pan Janci s vámi třeba. Tady Rolf. Ne, nic se tady neděje. Za pár minut, už vidím váš hotel. 10 vteřin. Dvě možnosti, buď vyřadím alarm, nebo to alarm sepne. Míň než 5 vteřin, vyber si. 3, 2, 1... Uklidněte se, uklidněte se, nemáte ponětí, o čem ta žena zkrává. Myslím, že říká, že uklouzí po její mokré podlaze, chce vás doktora. Žádnýho doktora, a teď ven, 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 ven. Ale kluc. Bože, dáme ho do postele, jo? Jdem. Sakra! Pardon. Ale musíte uznat, že je to nemotorný blb. A o něj nemějte strach, postaráme se o něj. Zbalte si věci a běžte. Sí, gracias. Co teď? Odpískáme. Blázníte, teď to bude zajímavé. Eugene, on s váma nešel nahoru. Ten řidič? Ano. Ne, počká v autě. Vezme mě zpátky na letiště a i budeme hotovi. Já, pan Rolf, rád vás vidím. Dáte si něco k pití? Ne, děkuji. Za to bych moc rád viděl svoje desky. Máte je nebo ne? Samozřejmě. A těch 20 milionů? Odpískat, řekl pachně odpískat. Aha, přesně jeho slova. Ale to jsme pak jistý mrtvol. Já vím, zádama ke zdi. Připlácnutý stolem. Teď nebo nikdy. Lepší už to nebude. Tak, svoje jsem ukázal. Teď vaše zboží. Pane Jonesy. Heleďte, není nejlepší chvíle na přípitek. Co vy na to? Přípitek počká, pane Jonesy. Měl jsem spoustu problémů, abych ty rytinky sehnal, takže mu je teď ukážeme. Hned! Ale stačí jen říct. Pardon, lo siento, já seberu nádobí a já hned jdu. Ne, to nebude opravdu nutné, vážně, opravdu, ne, položte to sem, vraťte to, kde jste to vzala a opusťte místnost, později si o to postaráme, jasné, mastarde. Dobrou noc.
Tak to vypadá, že moje práce tady skončila. Díky. Pane Rolfe, mohl bych vás doprovodit k autu? Jestli chcete. Těšilo mě, pánové. Nápodobně. Hele, ten pokoj je placený. Užijte si to. A té šípkové růžence vedle vyřiďte, že jí pozdravuju. Ano? Hele. Kaněno! Na letiště. Spolehněte se, pane Rolfe. Nejradši bych vás políbil. No tak? Ahoj. Díky, chlape. Ale ne. A vy jste byla skvělá. Takže Jan a jeho chlapi dostali, co jim patří. A Rolf letí zpátky domů. Kde ho ta jeho padělaná měna mezinárodně znemožní? Poslyšte, nemáte zprávy o paní Johnsonové? Jo, promiňte, volali z nemocnice, že bude v pořádku. A máte ji navštívit v 8 ráno. Přesně jen, co začnou návštěvní hodiny. Ale něco mi říká, že bychom vás tam propašovali. Jo, co třeba klimatizace a servírovací stolek. Tak jdeme na to, na co čekáme. V českém znění Aleš Procházka, Martina Menšíková, Alois Švehlík, Miloš Vávra, Michal Pavlata, Petra Hanžlíková a další. Zvuk Roman Sečkař, produkce Zdena Sirotková, Jana Prášilová, překlad Jan Hančil, dialogy a režie Jiří Kodeš. Připravilo studio Dabing S pro Alfa, vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1997.